Takže čau, vítejte na kanále Enzcheck. Po dlouhé době zkontrolujeme kolonie a uděláme velmi zajímavou věc. Jak už víte z názvu tohoto videa, budeme se bavit o nové královně. Parazitické Lasius umbratus. Tento druh mravence je parazitický. Co to znamená? Královna potřebuje hostitelskou kolonii ke startu. Sama nemůže s kolonií začít, protože na to není dělána. Nemá dostatek zásob, aby mohla vychovávat první dělnice a také se o ně neumí starat. Má velké kusadla, které jsou na zabíjení. Taktika je jednoduchá. Poté, co se královna spáří, potřebuje najít hostitelskou kolonii. Obvykle kolonii Lasius Niger. Zabije jednu dělnici a feromony z dělnice si nanese na tělo. Pak se vplíží do kolonie, dělnice budou velmi zmatené, co královna dělá tak blízko u vchodu do mraveniště. Proto jí pomohou najít komůrku královny. Pak se to stane. Královna Umbratus zaútočí a zabije původní královnu. Ona se stane novou královnou a bude produkovat nová vajíčka a po nějaké době jediný druh v kolonii bude Lasius Umbratus. Jo, tak to dělají. Chci to zkusit taky. Našel jsem tuto královnu, která se topila. Sebral jsem ji a dal jsem ji do skumavky. Teďka čeká. To je ona. Pravděpodobně Lasius Umbratus, ale nejsem si 100% jistý. Co myslíte vy? A to je hostitelská kolonie, kterou jí dám. Jejich královna zemřela nebo byla zabita vlastními dělnicemi. Tato kolonie bude pomalu umírat nebo přijme parazitickou královnu, takže je to nejlepší volba. Jdeme na to. Vrhla se dovnitř a uvědomila si, že je v cizí kolonii. Začala produkovat podobné feromony, jako má tato kolonie. Vidíte, co to dělá se zadníma nohama? Pokrývá se feromony. Dělnice všude pobíhají, cítí novou královnu s podobnými feromony a jsou zmatené. Některé z nich dokonce kousají. Ale ona neutočí zpátky. Pokud by zautočila, všechny dělnice by se na ní vrhly a začaly ji kousat a bodat. Královna by to s největší pravděpodobností nepřežila. Musí proto zůstat v klidu a nechat, aby si na ní dělnice zvykly. Zatím to vypadá dobře. No necháme přes noc v klidu a zítra je zkontroluju. Podívejme se teď na další kolonie. Tahle je speciální. Zácná kolobopsy struncata královna. Mám ji přes 2 týdny, ale ještě žádná vajíčka. Je těžké je chovat, ale stojí za to. Podívejte se na její hlavu. Vojáci tohoto druhu mají taky takovou. Dělají si hnízda ve stromech a vstupní otvory jsou zablokovány jejich hlavami. Úžasné, ne? Tohle je pro mě úspěch. Je to Solenopsis fucax, mravenec zlodějský. Je to první královna tohoto druhu, která mi nakladla vajíčka.
Tohle je pravděpodobně formika, také parazitická královna. Ale nevypadá to moc dobře. Měla křídla příliš dlouho a nenakrla žádná vajíčka. Dělnice je z přírody a kukly jsou z mé kolonie formika Ruffy Barbis. No, uvidíme v budoucnu. Toto je kolonie Myrmika Rubra, pěkně rostoucí se dvěma královnami. No a tohle je Tetramorium Caespitum. Mají tunu kukel. Brzy jich tam bude tak dvakrát tolik, co jich je tam teď. Brzy budou také potřebovat nové hnízdo. A myslím, že taky i jméno. Dark Sisterhood, užívají si jahodu. Úplně potřebují nový, větší a čistější výběh. 100%. Je naštěstí živá a nikdo na ní neútočí. Úžasné. Přijali ji a brzy by měla naklást vajíčka. Takže update bude brzy. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nechte tu like a dejte odběr. Pokud máte nějaké otázky, dejte se. A nezapomeňte sledovat Instagram. Tam se děje totiž velká část, to co neuvidíte nikdy na YouTube. Takže díky a čau!